Co? Připraven jít spát? Ještě ne. Něco mi vyprávěj. Chceš, abych ti vyprávěl o těch dětech? Jo. Dobrá. Jednou kdysi dávno, na jednom ostrově, na opačném konci světa, žili velice podivné děti. Bydleli společně ve velkém starém domě, na čarovném místě, kde je nikdo nemohl najít a kde každý den svítilo slunce. Byli moc šťastné. Co byli zač? Nebyli jako ostatní. Dokázali úžasné věci. Jako jaké věci? Tak třeba byl tam malý chlapec, kterého mohli ostatní vidět, jen když měl na sobě šaty. A další, holčička, která držela v dlaních oheň jako by nic. A nebo dvě sestry, které spolu rozmlouvaly a přitom neřekly ani slovo. A dívka, která chodila, aniž by se nohama dotýkala země, byla tak lehonká, že ji museli uvazovat, aby někam neulétla. Páni? A na všechny dohlížel starý moudrý pták. Oni museli tam zůstat? Ano, museli. Museli se skrývat. Proč? Před kým? Dědečku, kdy mi to dopovíš? Příště. Někdy příště.